tak, mohl bych zase něco natočit. Jaká série už dlouho nevyšla? Hele, recenzování kanálu, kdy jsem naposledy to... Před 7 měsíci? Prdele. Dámy a pane, zároveň vás vítám u dnešního videa. Dneska si zrecenzujeme nějaké další vaše kanály. Vím, že poslední díl této série vyšel před 7 měsíci. Co vám na to mám říct jinýho, než že mě unesla tajvanská mafie, držela mě ve sklepě a já jsem bohužel nemohl točit. Okay. No, jiný vysvětlení nemám. Každopádně, já si k tomu na posilnění, na ty vaše výtvory, vezmu nějaké to pivečko, mám tady nějaký německý, jak se to jmenuje, Export Feinwürzing. Tak, na zdravíčko. Ježišmarja, to smrdí. A jdem na to. Poslední díl měl poměrně velký úspěch, skoro 300 zhlédnutí, krásných 57 lajků, tak doufám, že dneska dáme aspoň 70, ať vidím, že se vám to líbí a mám nějakou motivaci pokračovat v této sérii a vydávat ji častěji než jednou za půl roku. Tak jsem tady vybral nějaké vaše další 4 kanály a jdem se na ně společně podívat. Uvidíme, co vám tam vytknu, za co vás zjebu a za co vás naopak třeba i pochválím nebo nad čím se natchnu. Máme tady první kanál, který se jmenuje Lolko Kroupa, takže podle názvu bych očekával, že tam bude Lolko. Na profilovém obrázku je pejsek v nějakém lesíku, asi nějaká rodinná fotka, vypadá tak fotky mazlíčku, který si maminky dávají na svůj Facebook. Žádný banner tady nemáme, máme tady vlastně jako nemáme ani jakkoliv uspůsobenou tu hlavní stránku, když ten člověk vám přijde na ten kanál, tak by na něj hnedka mělo být nějaký video, který upoutá jeho pozornost, měli byste tady mít nějaký seznamy videí a tak. Nic takového tady není a jsou tady jenom short. Jo, on nemá ani normální videa. Doslova, ty vole, ty máš jenom shorty. Na co tady mám koukat? Máš tady 3 shorty. Tak koukneme se na ně, jo? Nevím, co mám na tohle říct, nějak nechápu jako smysly těchto videí, tento kanál, co to kurva je. Jdeme dál, snad to bude lepší. Dále tady máme Hrankl Agro, a to vypadá jako nějaký videa o traktorech, o zemědělství. Sedíme nám tady banner, sedí s tímhle s tím, s tou malou profilovkou, nevím proč ty máš teda ty malý ikonky sociálních sítí. Jako je to takový simple, ale hele, proč ne? Proč ty máš odkaz na Instagram 3x, to nevím. Má tady hnedka první video, co ty máš jako upoutávku svou, jak tady valí s nějakým traktorem, nějakým obilím nebo co to tam bylo. To vypadá to, že to je v pěkný kvalitě docela. Hele, koukneme se, co je v oblíbených samozřejmě pravděpodobně bude to nejsledovanější, to má 10k a vydal to před 7 měsíci, to je doslova v té době, kdy vyšlo tamto moje video. Tak jsem zvědavý, co tady bude. 10kček, to je pěkné číslo na takovéhle videjko. Jo, to je to úvodní. Siláže 22 a ne, když se nedaří. Co jsou to siláže? Ne, já netuším, co jsou siláže, já jsem zemědělec, ty vole, ala pražský předměstí, hoši, tohle na mě jako nemůžete takovýhle slovo používat. Takže on tady bude jako jezdit traktorem a nevím, co tam dělá, jo, teď on tady kombajnem asi kombajnujou. Jasně, takže on nějak dokumentuje prostě nějakou jich práci na poličku. Jako proč ne, víš co, koukne se na to, ale byl mi na to, já bych tam ocenil klidně nějaký dubbing, nějaký povídání k tomu, protože třeba já absolutně netuším, co se tam děje. Říkám, já tomuhle absolutně nerozumím, netuším, co se tam děje. Pro mě je to absolutně nic neříkající. Je to pěkně natočený, máš to v pěkný kvalitě. Chtěl by to možná nějaký náhledovky, protože tam máš prostě jenom traktory a to jako úplně všechno. Tady jako aspoň nějaký pokus, ale je to příšerný. A jak náhledovky. A ono možná má to takový jako svůj, když to tak řeknu, vibe. Když to nemá ty náhledovky. To nevím, podle mě úplně jako v pohodě tohle. Nejsem odborník. Ty vole, to je síla. A tohle jsou takový ty videa, na který prostě když ve 3 hodiny projíždíte YouTube, tak na ně narazíte a prostě bezdůvodně na ně koukáte. A nebo na ně koukáte někde v opilý zhulený s kámošem na kalbě, bez jakýhokoliv vyššího smyslu. Ale jako fajné, hele, je to v pěkný kvalitě, nevidím tady jako nic špatného na tom, nějaký šortíky tady taky máme.
to bude jako víceméně asi něco plus minus to samý, nějaký edity tady. Jako máš to pěkný, ale tady nevidím nic špatného. Vypadá, že tě to baví, tak v tom pokračuju, ale na tomhle nevidím vůbec nic špatného, své publikum to očividně má. A teď už tady mám kanál, na který se těším, protože to jsou Ghostbusters, normálně lovci duchů. Teda Ghost Hunters, pardon, ne Ghostbusters, ty vole, to je ten film. Ghost Hunters, normálně lovci duchů, takže na tohle se těším. Máme tady hnedka na úvod nějaké videjko, tak já se na ně podívám. To je jich nejnovější video, tohle se teda. Ty vole, jaký frérys. Lidi, je to tady a jdeme s Pradou ven. Co se týče Urbexu, s tím teď končíme. Nebude to na furt, jenom na pár let, když s tímhle skončíme. Zbyde v srdcích prázdnota, kterou zaplní jenom ta naše dobrá kofola. Ta naše dobrá kofola. Nám nahodí a srdce to utiší, nervy nám to zocelí a jsme z toho veselí. Život je nekrutý, tak nahodíme bruty. Jako dobrá songa, jako je tam určitě hodně na čem pracovat, ale jako myslím si, že fajn je tohle co. Předpokládám, že songy nebudou váš hlavní content, já chci vidět nějaký lovení duchů, tak pojďme se na to podívat. Oblíbené, co máte v oblíbených? Epizoda 9, opuštěný hotel. Takže oni navštěvovali urbexy, teď už to asi dělat nebudou podle té songy, co jsem tak pochopil, ale navštěvovali urbexy a lovili tam duchy, tak pojďme se podívat, jak loví duchy. To chtělo trošičku lepší záběr, jak je to také dost rozmazané, moc rychlé, není tam nic moc vidět. To je to strašně potichu, oproti tomu, co tam hrála ta hudba na začátku, tak je to strašně potichu, vůbec si neslyším. I ta hudba je oproti tebe na hlas. Vůbec nevím, co říkáš. Bylo hrozně nevyvážený tvůj zvuk, oproti hudbě vůbec jsem ti nerozuměl, co jsi říkal. Jako něco o 200 odběratelích speciál, ale to na začátku jsem fakt nerozuměl. Takže se prostě jenom procházeli nějakou opuštěnou budovu. Nemá to ani napsaný, co to je, kde to je. Jako, záběry jsou to na hovno, protože jsou rozklepaný, rozmazaný, anebo rozpixelovaný. Že je to tak jako divně zestřihaný, chtělo by to tak nějakou posloupnost v sobě. A myslím si, že by bylo fajn, kdyby se tam nějak procházeli. Já nechápu úplně tu souvislost, že Ghost Hunters, že jste lovci duchů, a jenom jako procházíte nějakou opuštěnou budovu. To nejste Ghost Hunters, ale jenom prostě průvodci urbexem. Hele, podíváme se, co máte tady. Čau lidi, vítám vás u druhý... Hej! Tohle před měsícem a tady už je značně mi přijde Hunters, lepší ten zvuk. ...jednu věc, kterou jsme strašně dlouho, ale opravdu nehorázně dlouho, prostě chtěli, snad se nám i bude líbit. A... ta songa v pozadí! Tak vám dáme echo, takže zatím. Do piči. Už mají jiný intro. Andy Colt. Kuba voják! Jo, jaký frérit! Hledáme budovy! Jak pěkné, hele, kdyby to bylo... Protože vypadá to, že si s tím dáváte záležet. Ty, o tom to vypadá pěkně! Jasně, takže prostě nějak procházíte tu budovu. Hele, možná by to chtělo, jak to procházíte, tak trošičku dát si víc záležet s těma záběrem, jak děláš, protože tam jako tak random víceméně přijíždíte, takže tam není nic extra vidět. A jak to vypadá v poje, jako jsou tam nahodno podmínky, tak chápu, že to nemůže vypadat úplně ideálně. Ale vidíš zase, tady je prostě nějaká polička a ty uděláš tím telefonem, ty máš ten telefon a uděláš takhle. Tam jako reálně, ještě tím, že to je v horší kvalitě, tak prostě tam na tom záběru není jako v podstatě nic vidět, ten záběr je úplně když takhle uděláš blm. To by bylo lepší, kdyby se udělali nějaký jako statičtější záběry, třeba takhle, jakože dookola, aby se vám neklepaly ty ruce moc. A nějak to normálně tam prostříhat, si myslím, že by to bylo lepší, než tam takovýhle jako jeden dlouhý záběr, kde akorát tak mácháte s tím telefonem všude možně. Nebo na tohle co by mohlo být možná super GoPročko,
mít GoPročko a baterku normálně, nesvítit jenom tím telefonem, protože sorry, ale blesk z telefonu jako používat jako baterku je úplně na hovno na natáčení, takže se naci baterku a třeba GoPročko by bylo ideální a s GoPročkem si myslím, aby to mělo jako ten vibe, že to procházíte, tak by to mohlo být jako fajn. Tady jsou teda tady nějaká kuchyňská linka, tady jsou... Jako je to fajn, je to zajímavý, hodilo by se, podle mě by bylo hodně zajímavý, kdybyste řekli, kde to je, co to je, něco k tomu řekli, to by mohlo být jako super, protože reálně tam o tom nic nemáte, ani v popisu to, prostě v popisu to je extra málo. Je to zajímavý, ale je to prázdný, chtělo by to tam od vás toho dát trochu jako víc toho vašeho, protože jenom takhle procházíte nějaký opuštěný budovy a nechápu, jak se to vztahuje, nebo proč se jako jmenujete Ghost Hunters, když tam procházíte opuštěný budovy, žádný duchy nelovíte, nebo počkat, zkusím najít nějaký video, jestli lovíte nějaký duchy. Hele, pověsti, Hejkal. Hejkal, to jsem já, hoši. 7. června. Zde se tradovala pověst, že zde místní Hejkal škrtil v lesích osoby, které zařaly dvakrát hej, hej. Hej, tohle co? Je třeba super nápad. Když máte nějakou pověst takhle, tak jít vyzkoušet, to je za mě jako super. Jako možná by to bylo fajn. Zase dělat to v noci, chápu, že musí být na hovno kvůli světlu a tak. Ale mělo by to lepší vibe. No třeba kdyby bylo šero, tady je krásný prosluněný den, to úplně není na, jako, nehodí se to prostě k tomu, že chcete vyvolat nějakého ducha, Hejkala, nebo, no, není duch, ale chápeme se, jak to myslím. Hej, a proč doslova kouk jsem se na 3 videa a v každém jednom videu jste měli úplně jiný intro, hej hoši, vy to stříháte jak porožky, ty vole. Udělejte si nějaký jedno a to si držte, protože když máte nějaký intro, tak by to měl být takový jako váš taky vaše poznávací znamení, když tak řeknu. Jako vypadá to fajn, jo, stejně jak to předtím taky bylo fajn, tohle se mi teda líbí asi víc. A tím, jak je to furt něco jinýho? Vlastně jdem do té druhé fáze, musíme tady přelít nějaký ten ohraní. Jdem do druhé fáze. Co, kurva, kde berete ty songy, hoči, co máte v podtextu? Jako, je to funny, ale nevím, jestli by se tam nehodilo spíš, jestli by se to neměli, nechtěli víst do nějaké jako temnější atmosféry, víte co, aby to bylo víc jako scary spooky, protože takhle mi přijde, že to je taky jako půl na půl, něco mezi komedií a něčím děsivým. Tady se píše, že máme zavolat do lesa hej hej a hned se má objevit starý vousatý mužík. Hej, hej! Hej, hoši, to je takový, nevím, co je nevyužitý potenciál. To je, když něco takovéhohle točit, když z toho nic není, tak jako je jasný, že asi tam za váma nepřijde najednou random vousatý borec, který vás zatáhne, zaškrtí v lese, ale udělat to trochu napínavý, trochu spicy, aby to bylo něco zajímavého, na co ty lidi budou chtít koukat, víte, takhle, tak akorát řekne, nic se nestalo, no, jdem domů. To není zajímavý, musíte prostě těm divákům dát ten důvod, napnout je, aby na to video koukali, takhle to jako nuda. Ale máte v tom potenciál, hoši, máte v tom potenciál. Hele, pak tady jsou, máte tady dva trailery na Ghost Hunting, tak jsem zvědavý, co to bude. Hoho, to je doslova moje intro. A zase máte jiný intro, vole, já se zase postuju. Tady to video, vám jenom chci říct, že tady to video bylo pro oba strašně náročný, protože nejen ve stříhání a v natáčení, ale právě mezi tím, protože Kuba, když ho stříhal, tak se mu prostě staly divné věci, zapsal mu sám svět box, spadaly mu doma věci, takže to bylo dost takový divný, ale to vše se dozvíte na naší stránce a dáme vám o tom brzo vědět. Další intro. Hej hochu, nemusíte mít dvě intra. Jedno intro je až na dnešní dobu. Podle mě pro dost lidí už je v dnešní době intro přežitek. A natož dvě intra, hoši. Čau. Já dneska jsme si pro vás připravili úplně extrém podobě Ghost Hunting. Jsme tady na ledi na hřbitově. Kde jinde udělat Ghost Hunting, nejde na hřbitově, že to je vše. Tak hoši, podle mě tohle nemá jako úplně smysl točit přes den. Protože, jako jo, pořád je to hřbitov, ale prostě přes den, víte co, k tomu děsivu patří nějaký šero, nějaký neprosluněný den. Většinou ke strachu jako není úplně spojovaný s duchem a tak. Můžu se vás zeptat na pár otázek?
takového lajkrova, ano. Za hodinu to má 15 lajků. Kouknu znova a ty lajky mizí, normálně mizí. To je úplně nějaká random pasáž, kde se bavíte o svým YouTube, že mám mizí lajky a tak, jako... To úplně podle mě do takových videí nepatří, sorry, ale lidi to zajímat nebude. Každopádně hoši, já věřím, že vy máte nějaký jako potenciál, je to pěkný, co děláte, jenom dát do toho tu jiskru, zasnažit se a myslím si, že to bude fajn, určitě pokračujte v tom, co děláte, vám věřím, kucí, takže jen do toho. No a já už tady točím hodně dlouho, takže se s vámi rozloučím, ale v příštím díle si jako první zareagujeme na Nerd Engine, což vypadá jako nějaký zpravodajství o hrách, takže na to se docela těším. A další nějaký lidi vyberu z vás, co budete tady v komentářích, takže pokud chcete, abych na váš kanál kouknul, abych na něj zareagoval, abych řekl, co si o něm myslím a tak, tak určitě mi napište do komentů a vás třeba vyberu. Děkuji moc, like, odběr, velká podpora, přijďte někdy na vedlejší kanál, je v popisu napsaný, od 8 hodin vždycky streamu, takže zatím se mějte krásně a zdar. Sice si neřekla přímo, že za to můžou muži, ale dobře. No hoši, jak vám chutná vaše vlastní medicína? Tak dokoukal jsem podle tebe to video, nebo nedokoukal? Se rozhodni. Ne, dobrý. Dáme si pivo radši. Tak, my jsme přijeli, já teda jsem přijel... Přijel, no, já už jsem tady byl.